večer, vážení diváci. Vítejte u prvního novoročního týdne podle, což je pásmo politických komentářů, ale než začnu politicky komentátorovat, tak vám chci popřát všechno nejlepší do nového roku. Doufám, že jste vykročili jako správnou nohou do nového roku, tou pravou nohou. Bez kocoviny, bez neúspěchu pracovních, bez neúspěchů zdravotních, což vám samozřejmě přeju po celý rok, aby se vám vyhnuli Neúspěchy pracovní, zdravotní. No a teď ten rok, co nás čeká. Začínáme z Ostra, začínáme prezidentskou volbou, což je teda mimořádně vtipný. Hned v lednu nás čeká prezidentská volba. Prezidentská volba je volba, která ovlivní politickou scénu na pět let. A to takže výrazně. On totiž není viditelnější politik než prezident republiky. A to je ten první komentář. Co nás na tom tak fascinuje? Na jednu stranu vidíme Miloše Zemana, který ty svoje pravomoci prezidenta jako posouvá někam, kde normální člověk už by je nechtěl vidět. Jo. Ta ústava opravdu má nějaké limity. Způsob vykládání ústavy Milošem Zemanem se mi zdá být i poněkud nešťastný, ale to sem tak úplně nepatří. Je to jediná jako silně personifikovaná funkce. Víte, ministerstvo to jako je taky personifikovaná funkce. Ministr je autokratický vládce ministerstva a funguje to jako takhle. Ministr může všechno vyjímat toho, co dá svým náměstkům. To znamená teoreticky vzato, pokud by byl mimořádně pracovitý ministr, tak opravdu může rozhodovat všechno a nikdo bez něj nemůže nic udělat což ve finále dělal vždycky Andrej Babiš, že jo? a říkal, že je výborný manažer. Nevím, jestli je výborný manažer, a nebo to ministerstvo bylo natolik rezistentní, ministerstvo financí, aby ho Andrej Babiš za tu dobu, kdy tam byl, nedokázal zmršit. To já nevím. Myslím si, že pravda je někde uprostřed. Prezident republiky ale je jedna osoba, která vládne Pražskému hradu. Asi to v nás je od dob Františka Josefa, že prostě prezident republiky je, je něco. Tak. A taky ten způsob té volby. Eh, druhý kolo je volba mezi dobrem a zlem. Volíš losnu nebo mažňáka. Prezidentská volba z nějakého důvodu má naprosto nejvyšší procento účasti vždycky. I když formálně není tak významná. Jo. Ale přijde tam třeba 80% lidí. To, to v senátních volbách přijde třeba 10%. V parlamentních volbách přijde třeba 55-60 a k prezidentské volbě přijde 80. My Češi prostě proces volby prezidenta milujeme. Z tohohle důvodu je trochu škoda, že je to těsně po Vánocích, bude se volit 14. ledna, což je teda od teď za 10 dnů nebo 11 dnů, což je jako škoda. Mohli jsme si to užít víc, mohli se ty kandidáti znenávidět víc mezi sebou a tak. Ale teď to vypadá. Že hlavníma třema kandidátama je Nerudová, Pavel a Babiš. Je hrozně vtipný sledovat, jak uh, ty média uh, komentují ty průzkumy. Pavel předběhl Nerudovou. Jo? Nerudová už má jenom 27,5, zatímco Pavel už má 28,2. A Babiš zaostává, konečně Babiš zaostává, už má 26,9. Aby druhý den vydala nějaká jiná agentura průzkuma. Babiš se vrací do čela, co zatím stojí, skandály nerudový, už má 27,8, zatímco Pavel má 27,2. Helejte, to jsou kraviny. Jo. To jsou kraviny, prostě proto, že ty agentury samozřejmě to dělají na vzorku já nevím, 600-800 lidí a, a sledovat desetinku procenta sem, desetinku procenta tam je celkem jedno. Důležitá věc, která v těch průzkumech je a kterou tady nikdo teď moc neříká, je to, že zhruba třetina lidí rozhodnutá není. Což bude znamenat, že tyhle ty lidi, při účasti odhadovaný 80%, se na poslední chvíli nějak rozhodnou. A teď jak, jo? Já vám nechci brát iluze, jo? ale pro mě je největším favoritem prezidentský volby Andrej Babiš. Jo? Protože ty nerozhodnutý lidi ta třetina nerozhodnutých lidí eh, spíše bude volit Andrej Babiše. To je jako logický. Upřímně v současné situaci víra v to, že ve druhém kole Andrej Babiš určitě prohraje, je trochu dětinská, protože Andrej Babiš podle mého soudu určitě neprohraje a pokud prohraje, tak to nebude o moc že by Andrej Babiš získal ve druhém kole 20% a ten druhý kandidát 80%, to je blbost, to se prostě nestane. Pokud Andrej Babiš postoupí do druhého kola, tak neprohraje o moc. Protože ty kandidáti mají všichni tři stejně, tak já opravdu nevím, jak to dopadne, to nemám ponětí. Akorát můj tip na příštího prezidenta je Andrej Babiš, pokud ty volby budou. A tady bych chtěl říct ještě jednu věc, jo. Ono už se na to trochu zapomnělo, jo, ale ty volby podle mého soudu by být jako teď neměly. Protože ten zákon o volbě prezidenta republiky, na to, jak je významný, je úplně zmršený. Pamatujete si, jak v prosinci těsně před Vánocema rozhodoval nejvyšší správní soud o těch 50 tisících podpisech u těch kandidátů. To je to prostě to je, to je slovy zdeňka trošky. <laughs> A komedie Slunce Seno, do nebe volající velebnosti, jo? do nebe volající blbost. Jo. V zákoně bylo 50 tisíc podpisů pro kandidáta, který se neopírá o ty poslance a senátory, paneče nezná. A tenhle ta podmínka se nedá splnit. Jo. Nedá, protože 50 tisíc podpisů, který se berete na ulici, neumíte ověřit a ministerstvo vám potom nějaký jako vyřadí. Jestli něco není ústavní, tak je to tenhle ten předpis. A to, že politici měli deset let na to, aby to spravili jo. a neudělali nic, by mělo znamenat, že ústavní soud potrestá a tenhle ten týden vydá rozhodnutí, že se ty volby odkládají. Mimochodem, ústavní soud už tohle udělal v předčasných volbách v roce 2009 a de facto tak potopil Jiřího Paroubka. Ústavní soud popravil Jiřího Paroubka prostě proto, že předčasné volby, který by tehdy jako jednoznačně vyhrál, se posunuli asi o půl roku, nebo skoro o rok, a ty volby potom Jiří Paroubek vyhrál, ale jenom o kousek, a odešel do propadliště politický děn. Mimochodem, Jiřího Paroubka jsem teď viděl na té večeři těch premiérů a prezidentů, kterou všichni komentovali, jako že byla bezvadná, že se tam všichni bezvadně popovídali. Upřímně řečeno, nedovedu si představit, kdo si bezvadně popovídá s Jiřím Paroubkem. To nevím ale je možný, že si s ním ty ostatní dobře popovídali. Jinými slovy, chci říct, abych se vrátil k tématu, že ústavní soud by ty volby měl odložit. Já jsem to říkal na začátku prosince, že z toho ještě bude velká blamáž a možná taky bude. Některé podání na tom ústavním soudu už leží. Předseda ústavního soudu říkal, že to rozhodnou pokud možno do voleb, no tak uvidíme, jak rozhodnou. Tak a teď ještě k té Nerudový. Danuše Nerudová mě celkem překvapila, když tady byla u mě v televizi, tady byla dvakrát, jo, jednou v pořadu Českou líp, prezidenta a předtím nějaký aréně. Někdy v době covidu, jo. A když jsem se jí ptal, jestli by dala vyznamenání bratru mašínům, tak, by, tak mi říkala, že jo. Což je jako odvážný, s tím jsem souhlasil, to se mě jako líbilo, to je jako dobrý. Akorát na mě působila strašně nejistě. Působila na mě, jako kdyby to sama moc nechtěla dělat prezidentku. Tak na mě působila, to je můj názor. Jo? Jako kdyby to moc nechtěla dělat. Jako kdyby k tomu někdo jako přesvědčil. Jo? Jako kdyby nějaký tým v ní vymyslel, že bude dělat prezidentku. Já jsem od začátku říkal, že si myslím, že za tím týmem stojí její manžel a ta advokátní kancelář Havel a Partners. To, to, kde on je podílníkem, tam má asi 4%, uh, uh, a že ona na, na mě působí strašně nejistě. Víte, teď si představte, chtěli byste dělat prezidenta a, a přijdete do televize a takhle se jako klepete a říkáte, no tak já bych možná chtěl dělat prezidentku a v té hospodářské politice státu si myslím, že by se mělo bojovat proti té inflaci. To takhle nefunguje, jo. To takhle není. Já si představu člověka, který se přihlásí do volby prezidenta jako nějakého aktivistu. Jo. Když se neopírá o ty poslance jo, a o ty, o ty senátory. Nějaký aktivista, který má nějakou vizi, který prostě řekne, hele, já chci legalizaci prostituce a marihuany a kvůli tomu jsem už tady založil čtyři združení nebo chci zrušení tady té... Skládky, a kvůli tomu jsem založil nějakou, nějakou neziskovou organizaci, která tlačila na úřady, aby zrušili skládku. Mimochodem, takhle se do politiky dostala Zuzana Čaputová jo, na Slovensku. Danuše Nerudová nikdy nic takového nedělala. Jo, to je divný, uznejte. To je divný. O politiku jste se v zásadě nikdy nezajímali, nevstoupili jste do žádné politické strany, nezaložili jste nějaký združení, já nevím, na. na, na proti skládce nebo na výstavbu domova seniorů nebo uh, nebyli ne, ne, jste aktivní v, v lize na ochranu zvířat nebo Greenpeace nebo cokoliv. Jo, něco aktivního. Nikdy jste to nedělali. A teď přijdete a řeknete, já mám výhodu, že jsem to nikdy nedělala, takže jsem neposkvrněná a teď, to budu, teď si to zkusím, jo, dělat prezidentku a budu to dělat moc dobře, skoro stejně dobře jako slovenská Čaputová. Mně tam chybí jako rácio. Uznejte, je vám přes 40 roků, o politiku jste se nikdy nezajímali a najednou jste prozřeli a řekli, že je to vaše životní náplň. Ten její manžel říká, ten advokát a ten podílník té firmy Havela Partners říká, já jsem advokát, mám 4%, a tedy 4,11% v největší advokátní firmě v zemi, a v případě, že moje žena se stane prezidentkou, což znamená, bude jmenovat všechny ústavní soudce, bude jmenovat všechny, všechny soudce v celé zemi, bude jmenovat sou, soudní funkcionáře, to znamená předsedy všech soudů a tak, bude jmenovat vládu, kde je minister spravedlnosti, do jehož rezortu spadá státní zastupitelství, bude jmenovat ministra vnitra do jehož rezortu spadá policie České republiky, tak po tu dobu e, nebudu v konfliktu zájmů a dokonce zvažuju, že přeruším výkon té advokátní činnosti, ale současně zůstanu podílníkem největší advokátní kanceláře v zemi. To v kombinaci s tou nejistou Danuší Nerudovou mi prostě nevoní. Já nechci říct smrdí, ale prostě nevoní. A navíc na Danuši Nerudovou eh, jako vyplávají jako vyplavávají nehezký věc. Já nevím, jak to v té Mendelově univerzitě bylo, ale mluví se o tom, že tam jako podezřele, eh, často dávali cizincům a tak eh, titul PhD, to znamená ten doktorandský jako titul, jo, doktorský titul. Hele, já nevím, jo, ale pamatuju si, že plzeňský práva se staly jako obrovským stigmatem, a ten, kdo vystudoval plzeňský práva, už navždycky musí vysvětlovat, že on není ten turbostudent, jo, který mu dávali ty, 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 ten magisterský titul absolventa práv jako za rok, jo, nebo, nebo takhle. Jo. Že, že to není Andrea Verešová, která, myslím, mě taky právnička z, Plzní, z Plzně a zcela evidentně právnickou kariéru dělat jako nechce, že. Tak podobný stigma je teď na té Mendelově univerzitě. Já myslím, že ten problém je jako trochu vážnější, než Danuše Nerudová říká. Jo, Ona říká: no, Já jsem byla rektorka, lidi tam jsou tisíce studentů, ta škola hospodaří s rozpočtem 1,5 miliardy korun ročně. Já, já jako rektorka o takovýchto věcech nevím, komu dávali titul PhD nebo tak. Já říkám: Za A jako rektorka to vím. Jak to tam chodí? A za jsem za to odpovědný. To je tohleto. A řekl bych, že by to Danuše Nerudová úplně jako dělat neměla, protože nevím, co na ještě vyplave. Taky nevím, co od ní čekat. Jo. A u toho Petra Pavla, no nevím, já ho vůbec neznám. Toho jsem nikdy v životě neviděl. K nám do televize chodit nechtěl, My jsme ho zvali, ale prostě nechce. A mě to vadí, že, že to bývalý komunista. Jo. To mi zase jako nevadí u, teda, u Danuše Nerodový, akorát ona těžko může mohla být komunista, protože byla hrozně jako mladá. Že jo. Takhle Danuše Nerodový v roce 89 bylo 10, takže mohla být tak maximálně v pioníru. Jo. Nemohla být v komunistické straně. Já mám takový podezření, že kdyby byla trochu starší, tak by v té komunistické straně byla taky, jo, protože na mě nepůsobí to její Zdůvodňování, proč se rozhodla dělat prezidentku nějak moc důvěryhodně. S odůvodněním toho, že předtím nikdy nic pro veřejnost nedělala. Jo? Takhle, dělat rektorku je práce, to je něco jiného, než se zajímat o politiku. Dělat rektorku je placená práce a zajímat se o politiku znamená trávit v odpoledne nebo sobotní den někde, někde na demonstraci nebo na nějaký schůzi nebo tohle. A tohle ona nikdy nedělala. Jo? To, to je jako divný. A u toho Pavla mi to vadí, že byl komouš. Víte, jako ty komunisti, já vím, že jsme je tady strašně dlouho tolerovali, já si myslím, že to byla chyba, jo. že se nezrušila komunistická strana eh, po roce 89. Víte, ona se jako zrušila, to KSČ, a založila se jako nová, to KSČM, která jako eh, s nima předtím neměla nic společného, ale to bylo jenom takový divadílko. Že jo. Komouši měli zhruba 20% preferencí a vždycky se s nima muselo počítat. Ty politici je prostě zrušit nechtěli, protože se vědělo, že 20% lidí volí komouše. A komouši 20%, který měli v parlamentu, byli vždycky potřeba. Formálně s nima nechtěl mít nikdy nic společného, ale, ale vždycky se s nima vyjednávalo. Te, teď v plný nahotě vidíme, co je to za lidi. Jo. Já jsem se koukal na web KSČM a na YouTube, schovajte se na to, podívejte, to je neuvěřitelný. Jo. Co ta Kateřina Konečná a podobný prostě lidi dokážou blábolit o Ukrajině, o Rusku, o ukrajinský válce, o tom, co by se mělo dělat, to je prostě neuvěřitelný. Jo. To je v plný nahotě, vidíte úplnou idioci, ideologickou zvrácenost, prostě takovou tu leninskou nebo stalinskou, bezohlednost, tu lež, že pracující lid je zbídačován tady českými oligarchy nebo já nevím kým, jako příšarný. A s těma lidma se vládlo. A ten, kdo tam vstoupil před rokem 89, tak samozřejmě nevěřil v komunismus, jako do pytle, jako kdo mohl v roce 1985 věřit, že Leninovo učení o Bezpeněžní společnosti a komunistický společnosti, kde nebudou peníze, kde nebudou sociální rozdíly, kdy se všichni budeme mít dobře a používat jedno auto a mít společnou kuchyň. Tomu nikdo přeci nemohl věřit. Už tehdy, v roce 1985, jsme všichni chtěli, nebo lidi chtěli Fiat Typo nebo Fiat Uno, nebo jak se tyhle auta jmenovaly, a pohrdali Warburgem. Už tehdy jako lidi, kteří mezi sebou soupeřili, kteří si záviděli, kteří si se předháněli, kdo má hezčí chatu a kdo si, kdo si mohl dovolit chatu a kdo si nemohl dovolit chatu a jestli sehnal sedací soupravu s NDR a nesehnal. Kdo tehdy mohl věřit, že jednoho dne zapomeneme na své závisti a snahy a a to schánčení věcí a ty víkendy, které jsme si zavírali na chalupu ve prospěch komunistické společnosti. Bez peněz nemůžeme mít všichni jednu kuchyň a nic si nebudeme závidět. Tomu nikdo nemohl věřit. Ten, kdo vstoupil tehdy ke komoušům, tak vstoupil proto, že mu to ulehčilo život. Jo? Že mohl cestovat do západ, na západ, na ten bošklivý západ, který měl být v úpadku. Že mohl vycestovat do Maroka jako Andrej Babiš. Jo. Kdo chtěl jako hodně moc kariéru, tak vstoupil do lidových milicí nebo do státní bezpečnosti. Státní bezpečnost byla odporná státní složka, jo, která měla dvě složky, civilní a vojenskou. Jo. Civilní se říká státní bezpečnost a ta vojenská to bylo vojenský zpráv s tím se to jmenovalo. Ve státní bezpečnosti civilní byl Andrej Babiš, nejdřív jako spolupracovník a potom, potom agent. Dobře, bylo mu, když tam vstoupil, tak mu bylo 26, a když se stal agentem, tak mu bylo 28. A ten Petr Pavel, ten byl zase v té vojenské rozvědce, jo? Aby, aby byl špion na tom nenáviděném západě. No a pak tam máme tu Nerudovou. U, u níž jsem ty pochybnosti řek. Hele, já si fakt myslím, že by ty volby radši měly zrušit. Teda. Prosím vás, a jestli vám nevadí kom, komunistický rozvědčík nebo komunistický jako špion, jako ten babi, nebo ten, ten, ten agent státní bezpečnosti nebo Nerudová, kterou, o který vůbec nevíte, co jako o ní můžete čekat, protože nikdy nic pro veřejnost nedělá, tak máte ještě jednu alternativu. Je tam člověk, který se jmenuje Jaroslav Bašta, což je kandidát SPD. Ten člověk je prazvláštní. On prostupuje českou politickou scénou už jako 30 let. Jo. On dokonce dělal <laughs> v Zemanovo vládě, jo, opravdu, v Zemanovo vládě dělal ministra bez portfeje pro koordinaci tajných služeb. Jo. jo, my máme spousty tajných služeb, bezpečnostní informační služba, vojenský spravodajství, civilní rozvědka a tohleto, úřad pro zahraniční styky a informace, to je jako hrůza. A on to měl koordinovat, tenhle ten člověk. Dokonce měl nějak před volbama v roce 96, tuším, přinést Zemanovi nějaký baštovokufřík, který měl jako obsahovat nějaký kompromitující informace o ODS, jo? o nějakým sledování Miloše Zemana nebo podobně. Nikdy se to ne ne nepotvrdilo, jo? nikdy nevěděl nikdo, kdo, co, co baštovokufřík obsahuje, ale z nějakého důvodu se pak stal ministrem u Zemana. No tak možná nějaký kufřík jako byl, jo, nevím. Tomio Okamura, který tady toho člověka nominoval na funkci prezidenta, říká, že dělal dizidenta, což je pravda. Celá evidentně ale neznamená to, že každý dizident je teda normální nebo jako, jako normální člověk, protože ten bašta se zdá být nenormální. Jo. On si vyvěsil po republice billboardy, kde píše, že, že odvolá vládu, protože nechce válku. <laughs> Hele, jako za A prezident odvolá vládu jako nemůže, jo, to nejde. A za B, co má společného odvolání vlády s tím, že eh, skončí válka na Ukrajině? Nevím, netuším, jo, to pravděpodobně netuší ani ten Bašta. Já jsem ho slyšel v nějaký televizní debatě, a ten jako opravdu netuší vůbec nic, véma toho, že bych chtěl dělat prezidenta, jo, To je dobrý nevíte nic, pokud něco víte, tak jste úplně pomatený, ale víte, že chcete dělat prezidenta, to se vyplatí. Proč to říkám? Teda za prvně to říkám proto, že ty billboardy jsou opravdu bizarní. A za druhý, on dal rozhovor nějaký ruský tiskový agentuře. Myslím, že se jmenuje Novosti, nebo Ruské Novosti, nebo něco podobného. Jako za A. V dnešní době kandidát na českého prezidenta dává rozhovor o ruský jako tiskový agentuře kde se pouští do neuvěřitelných jako úvah. Jo. On říká, že Evropská unie je jako sovětský svaz, žalář národů, jo. <laughs> nebo něco takového. Že tomu to připomíná sovětský svaz, Evropská unie. Jo. Abych vám vysvětlil, sovětský svaz byl svaz 15 republik, kde byla i Ukrajina, Bělorusko a Rusko a, a Kazachstán a Tadžikistán, nevím, kdo, kdo všechno možnej, jo. Ten 15 jich bylo. A po rozpadu Sovětského svazu v tom, v těch, na začátku 90. let se to jako rozpadlo, protože to byl jako žalář národů. Ono se to žalář národů říkalo o Rakouskou Jersku. Ne, nemůžu říct, že by jako Evropská unie vypadala teda jako Sovětský svaz. Jo? On ještě říká, že Evropská komise je politbiro. Jo? UVKSSS, což byl ústřední výbor komunistické strany Sovětského svazu, měl politbyro, který bylo jako mocný. Tak on říká, že to samý máme v Evropské unii, v té Evropské komisi. A že Evropský parlament je něco jako nejvyšší sovět, což byl ten sovětský parlament. Prosím nás, ten bašta jako zámu jako straší ve věži, to je jako zcela zřetelný. Zabe je to jako zcela evidentně mimořádně nebezpečný člověk jestli tenhle ten člověk se stane prezidentem, nebo dostane víc než 2% hlasů, <laughs> ne dobře, tak víc než 3% hlasů, tak já zvažu emigraci. Takhle, já bych určitě emigroval, pokud by Bašta se stal prezidentem. Určitě, jo. Pokud získá víc než 3%, tak budu <laughs> smutný. Já vím, že Baštovi je to asi jedno, jo, ale tenhle ten pán opravdu chce dělat prezidenta. Nejvyšší sovět, Evropská komise, Vladimír Ilič Lenin. Šílený. <skrý> Prosím vás, teď bych měl eh, jako říkat, běžte volit, splňte svoji tu občanskou povinnost a tohleto. Já vám řeknu něco jiného. Prosím vás, koho si zvolíte, to tam budete mít. A jestli si zvolíte toho baštu a budeme tam mít baštu, tak já tady nebudu. A co si o to myslíte, je mě úplně jedno. A ten poslední komentář je o lidovcích. Lidovci byli vždycky taková klidná síla, který věděli, kudy chodí kočky. Jinými slovy, měli za sebou vždycky spoustu lobbystů, který dokázali podojit stát. Stát se dojí, ne takhle, těma jako kravička, ale pomocí advokátů, který dobře znají zákon o zadávání veřejných zakázek. Pochodem, jen tak bych chtěl poznamenat, že ten Neruda, jo, ten manžel Danuše Nerudový, je specialista na soutěžní právo a zákon o zadávání veřejných zakázek. A to spolu nemusí souviset, to je pohodě. Nevím, možná to spolu trochu souvisí, jenom abyste se pak nedivili. Jo. Tak ty lidovci tohleto uměli dobře vždycky. No, oni počítali s tím, že těch hlasů moc nemají, ale vždycky je všichni potřebují. To máte tak. Když máte 49 a potřebujete 51 tak je celkem jedno, jestli ten váš partner měl 2, 3 nebo 5 který ho chcete přemluvit, protože on si může říct, o co chce. Jo. Protože potřebujete 2 ne 5, ne 6, potřebujete 2 a můžete mu stokrát říkat, že jste desetkrát silnější než on, ale on vám bude říkat, že je úplně jedno, vážený pane. Jestli chcete moje dvě procenta, abyste se stavil vládu, tak mi dáte tohle, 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 tohle a ještě tamhle to a ještě tudhle to a bude to dobrý. A na tohle to lidovci fakt byli experti. Jo. Zdá se, že v dnešní době to pokračuje. Jo. Marian Jurečka se zdá být klidná síla, která ovšem ví, kudy chodí kočky. O čem mluvím? Hlejte, oni vyhodili z lesů České republiky člověka jménem Daniel Sorát. To byl generální ředitel. Vyhodili ho za to, dokonce ho trestně stíhali za to, že to zvrtal, že neuměl bojovat proti kůrovci a že je všeobecně jako mizerný manažer, možná taky trochu skorumpovaný. Tenhle ten Sorát teda byl propuštěn soudem, že to kůrovce nepoš... jako ne, že to tak nebylo hrozný, že by ho za to museli zavřít. No ale Teď se do těch lesů vrací jako ekonomický ředitel. Koalice říká, že to je špatně, že by ho tam nechtěli, protože jako to. Ale Jurečka říká, víte, co mě můžete? Jestli chcete nás, jako lidovce v té vládě, tak si tady Sorát bude dělat ekonomického ředitele v lesích, protože nám na lesích záleží. Ministrem zemědělství, což je příjmej nadřízený šéf a lesů, je nějaký pan Nekula, který poslechne Jurečku na slovo. A jak známo, lesy České republiky jsou nevyčerpatelný zdroj peněz. A na ten nevyčerpatelný zdroj peněz si sedne ten sorát, který může být rád, že ho tam nechali, tak to je super. A druhý příklad je ten hladík. Jo? Z nějakého důvodu umanutě Jurečka trvá na tom, že Petr Hladík bude dělat ministra životního prostředí, i když je teda nějak vyšetřovaný nebo zapletený do nějaký kauzy eh, na tom magistrátě v Brně, ale Jurečka tvrdí, že tam prostě bude a hotovo. A když lidovci říkají, že tam prostě bude a hotovo, tak to tak bude, protože vědí, co dělají. A to teda věděli vždycky.